No pojďme, to je Míro. Míro, ježiši. Ťukni a dál, honem. Míšo, za tebe to padá, to je hrozná. Dělaj. Dělaj, dělaj, to je honem. Hej, staň, já to musím dát. No pojďme, pojďme. Trošku pozbuzu vás, no tak publikum. Už to je teda pozbuzování, tož života trochu do toho, tak jedem. No pojďte, pojďte, ťukno, za honem. Je tady nějaké pohledy. Tož pojďme. No, tady už to musíte mít natrénované, honem. Jedem! Pojďte, pojďte! No, ťukněte, honem! Pině, nezdržuj! Pospuzujem, to je půl, tož musíte pospuzovat, jako to stejte! Romane, dělaj! Amora, pojď na honem, honem, honem! Trošku podpozujem, honem! No na toho to padá, vy se na to podívejte, no honem, honem! A slyšela honem, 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 píme, píme! Ty máš plav! Dobrý, dobrý! A Pepo, připrav se, do tebe by to mělo padat, ty jsi hasič! Jedem, jedem, jedem! Trošku pospozujem! Nebáte se, posluzujem! Ještě mladý hasič. Tož dělajte. Ženská je rychlejší, dělajte! Dobré, dobré. Jen budej! Jeden chlapí, to je rozné, tam to úplně stojí. Ženská to je rychlejší. Pocem! Pojď to zkusit, že? Ať to zkusit, že? Ale furt se to tam stojí. No tak to zkusuje, ať to lepší padá. No tak, diváci. Pojďme, pojďme. Jedem, jedem. Těm chlapům se dneska nechce, ale ty ženský to padá. No honem, tam to stojí, to je strašné.